Už to natáčíme? Jo, už to natáčíme. Why not? To projedem. Ale neprojedem, vole, to se bude dobře depovat. Hadne mojí stranu do píči. Doufám, že tvojí stranu, protože já nevím, jak to. Hele, ring, běžte pro něj. Ale já jo. Já tam nemám žádný voják. Hlavně tam ty tornáda vás budou deptat. Hlavně ty frčáky. Já tam pro něj půlu, já mám toho, zmrda. Co to je s tornádem? Tam je hrdě tornád. Vidí to rozsekat celou armádu. Aha. Ty frčáku, tam se tam vlastně nejlepší postavit zdí, ty vole. Já tam poutíkám pro ten prsten zase. Jo, tak co je, co chcete? Postav tam, znič ty gobliny a postav tam ten, ne? Kravinu. Jakou kravinu? Zdí kolem toho. Tak to asi nedáš. Můžu střílet. Frčák zase s Faramírem, jo? Máš něco jiného vůbec? Faramíra. Musím 4 stromečky a zbytek ti nechám trkáč. Honem pro ten ring. Vidíš to tornádo u toho prstenu, radíme? Dívej. Jo, viděl jsem už ty tornáda. Jaký olíčko? Tak to nedáme, to proto nedojdeš děti. Vyčáku, posunám ti tam pár vojáků, jo. Dajči, mám na tebe prozbu. Šoupejte sem. Zabarikáduj tady to, co je u mých lučišníků. Tam budou chodit nejvíc, takže tam bych to zabarikádoval. No, ale to Aha. Jako oni budou chodit touhle cestou, jak máš lučišníky? Jo, tam má. Nebo tady doleva? Doleva budou chodit, ale tu... Tady jak je ten buildings? Prostě všude budou chodit. Dobře. Po celém tom svahu. Jo. Po celém tom svahu. Pičo, to je nebezpečná cesta. Tom tornádu, vole. Prkáču, už ti tam jdu další. Dobře. Do piči! Co je, už je tam máš? Kurva, tak jsem ztratil nějaký krásky. Co, to je návko? Jo, já jsem měl dvě vedle sebe, vole. Já to nechal, protože jsem vůbec dával, kdyby byl tornáda. Úplně to tady každý tu mapu. Právě, aby to bylo strašně blbý. A hlavně oni tady ani tady nevybalancovali to, že tady máš jakoby postranní vchod, nebo jestli to je na schvál, že jeden vchod je takový mrňavoučky a druhý vchod je velký jako právě. Mám pocit, že jdou do mě. Už tady nějakou zeď. Snad to nebude tak horký. No, uvidíme, no. Hej, kam ti jdou ti lučišníci, frčáku, jo, obsadit to. Už mi řekněte, co mám prdele stavět. A kde se bude fajtit? Tornádo. Hele, tornádo ničí jízdí nebo ne? Jo. Ne, jenom ty věže, myslím. No, ty věže a ty konce dní. Frčáku, tam přijde zrovna postojí zeď. Pak musíme najít nějakou takovou mapu podobnou, aby to si jo. A nemuseli by tady to zmítání. Někdo lítá, někdo chcípl. Už ti tam rozsekávají tornáda. Mě ne, nějaký hrdina chcípl. Jo mě, kurva! Vypadá, že budou útočit i mojí stranou, ty vole. Had, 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 brutal. Tady je klid u nás.
Tak proč to tam posílám? Já to posílám teďka díky. Pojďte to k sobě, tady je klid. Jo, vypadá to, že budu chodit kam je. Jupi! Chceš tam něco? Tak, první vlna. Tady řežem. Hele, když si dáš tu produkce, dáváš to tu situaci. Zjistíme. Ty vole, hele, potřebuji tady nějaký vojáky, co mi na to? Tak běž tam někdo. Já mám tam, já mám. Tornádo. Do piče, tak oni mi budou házet vole do těch budov, jo, ty smrdí. Jo, dává. Proč to může dohodit do tak nahoru, vole? Ukaž. Dívej se, jak to tam pičoval. Ty vole, kurva. Ale on to drtí ten smrt, vole, ze spod, ne. Já tam počuju, nejde. Ale on je vysoká, že nemůžu do toho dotknout. Tady ty věci přeči do toho upravu. Dobrý, u mě to vypadá v pohodě. Běžte tam k Pajkimu, stáhněte někdo jednotky k Pajkimu. Čekimu. Já už tam jdu. Make ready! Archers! We mustn't let them close. Be still! Be alert, Rangers! Pičo, či jsou to on už mě tam ničí jako. No asi jo, já tam nejsem. Vidíš, mě se dát vědět, že hnedka utočí do toho obra. On bych cítil, ne? Počkej, já si můžu nějak tohle vybírat, chvíli. Blbost, nemůžu, nejčili automaticky, ale... Ne, můžu, aha. Koně, a do prdele. Tak, právě mi to provalili koně, ale to není. Jsem mrtvý, v pohodě. Co to asi pomoci? Takže věže, co budu mít na zdi, tak na to mi bude útočit, jo? No. No, tak dobře, dobře. Tak to vykoumáme jinak. Já zde postavím u tebe díky nějaký farmičky 7%, ale... Postav si třeba i... Je jenom na populaci, jo? Já taky budu chtít stavět teďka do budoucna. Jo, ale že to... Tak už tady stejně nemáme žádný, takže by nám to dávalo nějaký procento. Jo, já vím, že tady je nějaká plocha u mě, jo, tam... Mezi těma dvouma jakoby. Takže tam to můžeš zachovat. Jaku, oni tam prochází kolem té hradby, dívej. Kde? Oni tam ničí, vole, tu. No, vidím, vidím, už tam dolů šiši. Super, to tam nemůžu stavit znovu na takové. Sorry, sorry, já za to nemůžu, že prostě to... Já to chvíli hrát tam na tankování. To nevidím. Tady. On je úplně hluba tank. On má dva chvíli. A mrtvý armě. A mrtvý health. Já si ty lučíš někdy a posunu za něho, jo, tady. On mě ještě jde dál, o, nebo tam jen. To je, ale nějak neudočí, jo. To je taky prčák, abych posunul. A už to táhne, no, finally. Já tam dneska za barikádu.
Hej, ten Legolas má takový range. Hej, oni tam šli sami, to jsou trolové. Where are we building? Dobrý, Jacky, můžu tady postavit, už tady mám krytý, takže jsem to ještě tady postav. Dobré. Dobré. Výborně. Pomož nám, máme tu kvůli mě trčáků. Já koukám lepší, když si to zabereš až u kraje tu pozici, že tam můžeš stavět jízdy až na konci. Já jsem byl na té pozici jakoby na dvůj. A mi se to zatím nepodařilo. Ne, my jsme to hráli s vámi trikem. Já jsem nemohl jízdy takhle stavět jako tě, až takhle ke konci mapy. No to je nejdál, co to můžu postavit, já prostě dál nemůžu. No teď jo, ale že já jsem nemohl, protože jsem byl jakoby u pozici jinde. Jo. Už mi tam nedosáhl. Neboj, tady se schyluje na takovou krutou věcíčku. Tak mi pálej do toho hrdiny, a to jsem ještě nepoužil ani nikdy. Co řešíte? No má trošku víc HPček, ne? On pak má i na 10 strašný damage, jo? We got work to do! Tak se asi hýlí. Mu to hýlí celé HPčko, ty prasco. A ten druhý heal hýlí úplně 100% HPček, tohle ten heal je tak 3 čtvrtě. Nevidíš všechny ty spely toho hrdiny. Ten vír, vole. Jackie. Ne, jo, no, ten je dobrý. Doprostředkem, doprostředkem. Napravo můžete někdo... Dobře mu to sežral ty koněky. A ten hrdina tam. Už má prostředkem jdou. No a nalevo můžeš dát ty, víš co, nalevo můžeš dát tu farmu, co jsi tam měl, co tu máš. Jo, to je já tady jenom teď tady dávám nějaký věže. Já vám teda stahu všechny číšníky a nechám vám tam jenom Legolase, jo? To tam je hrdina nějaký. Tak, tady to bude. Ten hrdina čůvek tam dostává. Ale tak ty hrdinové nedostávají tolik u toho. Já vím, ale jak si tam lítá úplně. Tím, co dostane od mýho hera. Když to máte trh na malý úrovni. No ještě mi nic nedává. On to má trh. Asi na dvojce. To je slušný, to máte dobrý kemp tam. To co chcete víc. To můžete si tam, vole. My tady máme tanka. Nebo dva tanky de facto. A ty děti ho věděl, ty vole. Ty tam kropí úplně všechno. Jo no, já tam mám jenom toho tank jakože vzadu, aby tam dával nějaké damáže a víš jak tankoval, kdyby si vystalo. Tady podešili docela, ne? Celkem jako dva hrdinové a... Myslím, že bychom zapomněli na zaprčáka. Pohodě, tady mám... Já u něho mám slušnej kem. To je v klidu. Já se tady snažím teďka zaspamovat baráčkama, abych měl velkou populaci. Zároveň bych nepřekážel v cestě. Já nemůžu lidi, abych potřeba někam srát farmy. Čum na toho mého draka tam u těch věží. Cože? Počkej, jsem teďka zrovna nic, ale... jak ten drak tam dělá, ne? Jak je jako v nečinnosti, ne? Těch věží. Jo, jo.
to find a better place. There's a good place. Where are we building? Let's build it. Čí to tam je, to je Faramir, přečáku? Ne, to je onanista. No, to je nějaký asi. Je, jak je teďka u těch věží? Ne, už to mají, stroma, už to mají stroma. No piči, tak to stroma. Jdu, už jdu zrušit. To chci si dobře odvážit. Ten pečo, každý. Co? Že jde ty turety nebo co? Tak ty vole, to jsou dvě rány a ty turety jsou kučí. Jeden dělník to tam úplně spravuje celou dobu. Tak se mi to dalo. Pěkně ho tam vylevelujte. Dobrý, ne, děkuji. To pak. Jak to, jak to děláš? Jsem ti opravdu všechny věci. Kolik si tam dáváš těch spellů? Tak už já mám úplně zakempeno. Jdete ke mně. Proč jako tak mě tam jako přijeli lučišníky a ty nic, jo? Mě přijeli lučišníky nebo co? Mně. Tak já nevím, že máš tak blbě. Ale ne, ti tam postavím věžičku, abys nebrečel a můžeš to do ní, nemůžeš to do ní schovat, ale já to do ní můžu schovat. A útočí tam na pajky opadně. Mě tam někdo útočí. Prdele. Už tam jdu. Když už tam pouštíš koně, tak se tam bráníš, dobře, ale... Tak jak to asi budu bránit s lučišníkama? Už to, už to proháním, že už tam stavím věžičku, v pohodě. Už to zakempím. Ty vole, mám tady strom, ale už hoří, je to dobrý. Pajky, jdu ti tam dva koně asi, jo, tak jsem nějak postavej. Dobrý, já už ho honím. Už ho honím. Takový tancí tam. Ty do ty věže nemůžeš nic postavit, víš vlastně, no jo. Tak já si tam pustím taky věž. Dobrý, už jsem ho zabil. Dobrý, já už tam dělám celý body a se tam stahu k tobě. Akorát ti tam postavím heal budovu. Pičo, to je ten bojovnej, vole. Tak ty běže... to napřál, jak cípl. Potřebuji nějaký ten level. Ty máš toho hrdinu až dole, jo, nechci ho trošku stáhnout. Ale ne ty, Mikey. Proč? Tankujeme. I mě tady jako bombí stroma. Už tam jedou. Tam to mě dobře sežral půlku armády. Jo, nakládaj kusí. Mě je tak minulý polet, jo. Kdyby se vám zdá, že tady mám nějaký moc parniček. Hej, ty mě tady zabíjíš těma katapultová vojáky. Právě. To se tady jako nejvíc líbí, jo. Co musím drhat? To má jsem zabíjel, ale zdrhat. Hej, dobře rasí. Ty. Děky. Jo, to jsou tvoji nadpůlové. Jo, všiml jsem si toho. Počkej, tak si to má na místě, jak je hýl. Ale v klidu, oni se tady hýlnou sami. Ty tam máš fintánky.
Ořeš to tam, onanisto! Daj! Ty čo nás ghoul has been slain, jo? Tak do, tak jo. A. Musím drhat. Ty vole, gimme! Ty pičo, ale ten tam vůbec nedrží, vole. To nevidím, že je nějaký ten jeho. Nějaký odchod, to je jedno, ale celkem dost dlouho držel, ježi. Papi, já mám maximální farm, co můžu mít, ty vole, protože jen může být jen tolik. Ne? Co říkáš? Jen tolik, jo? Jen tolik? Kolik máš populaci? 1200? Já mám 15-20. Tak kde to kurva stavíš, vole? Ty to stavíš všude, úplně, vole. Ke mně už to nestavím, chci taky nějaké místo. Nepročujete místo. A to každá vydělává tak 2%. Tady už to snad nikde nejde zastavit, vole. To je úplně kompletně červené. Já už budu mít 10 na Legolasovi jako, tak už to bude OP a ty už budu mít úroveň 9 pajky. Ty praky jsou u mě úplně luxusní, tyjo. Sice dávají damage jak svině, ale... Ah, tam máš? Kolik jich tam máš těch trefuchetů? Kozel. To vidím. Já musím rozšířit ještě healing point, protože to nestíhá healovat. Já teď tu raději ještě koupím ty vylepšené šípy a bude to vyřešené. Legolas level 10. You have done well this day. You must be vigilant. Archers! Stand ready, archers! Stand fast, men! The farms are under attack! Go forth! Be on your guard, men! Bows! This way! Stand ready! Tak, tak, co ještě? Tady něco chybí. Já budu mít další dva hrdiny a vylevlím si je tam u vás ještě a bude masakr. Jo, já nemůžu s tím jedním stavit, protože on tam stojí a nemůžu se pohnout, vole. Prčáku, mají tam katapulty, jo. Kde? Jde se po něm postar. Ty vole, tam dole. Jdu. Ty pičo, tam to letí. Ty vole. Letí na mě. Myslím. To jo má ty čampa, to je stejný. Vy, vol se mu. To je fakt no, to tornádo jde do věží. Ne do zdi, ale do věží. Pěť další katapult. Jevka. Proč tam byl, už tam byl. Já už tam letím, vole, dráčkem. Ah! Retreat!
Hold back! Back to safety! Where is it coming from? We return to the castle. Proč jako na tebe zelení u tvojí pevnosti tam? Vidím, musím starat. Zelení, kolik tam má? Jeden, dva. To tam dorovujeme, jak to stavit, kdo já? Někam? Ty vole, ti s těma farmama někam fajky. Co, jaký farmy? Co ne, to je jak minový pole, fakt úplně luxus, ty, jak to tady lítá zleva, zprava, zleva, prava. Špíca. Tak já můžu ještě přihodit, já se můžu přihodit. Já můžu si vyspavnit, jedu. Into the tower, archers! Make ready! We got work to do! Jí, postavím sem. Build it quick! Let's get working! Pajky, můžu mě vyhýlovat, Legolase, prosím? Did you hear something? Oh, no. I don't mean it on the set. Tady, tady, tady stojí ta pravá armáda z Mordoru u mě, ty vole. Jo no, čumím, ty. To je pušínek, ty. Hej, tam bude, tam už tam je jednotek, vole. Ty hlavy tam. We've improved the archery range. We've improved the barrier. Nebo je taky už dělámku nějaká. We will ride this game. Já bych tak mohl postavit, teďka bych to mohl spawnovat jednotkama zase, když už tam na těch pálem. Go lightly. Muster the Rohirrim. Ready yourself. Takové minové pole tam. Where do I go with this? I see you. Aye, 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 mám tady toho kop. Where are we building? They have attacked! Spread out! I see you. Dato. Jo. We can't build there. To tady zase jedeme na jeden ten. Ano. Hlavně ten Jacky tam. Mě by stačili se vyexpít ti dva hrdinové, kteří tam jsou hey, nahoře. Hej, a s tímhle vším naběhnem do nějakého velkého tornáda, ne? To pak třeba ke konci. Hej, ne, teďka je tak stále. A natočit to pičáku. Točíš vůbec? Jo, jo, jo. My se o tom bavili, že já to natáčím všechno, že jo, akorát prostě pak... A tohle natáčí? Taky, taky. No, tak pak, tak ze vším pak naběhne do nějakého velkého tornáda. To zase bude smátí na půl hodiny. Tak of course, že jo. Kdo tam postavil tu věž, blbou? Kdo tam u mě staví ty farmy, který kreten? Cože, jaký farmy? No, na levo, pajky, ty žide! Tyhle, ty hnide jeden! Ty se nestydíš. Jo, jo, jo. No, jak myslíš? No, dobře. I když jedna dává 50, tak jich tady musí mít asi 100? Skoro. Čeky 7 litrů, to máš pěkný, ty jo. A nevíte, hoši, jak se vidí třeba... Kolik jste si vydělali, nebo něco takového, nějaký grafik, tak vlastně je to až na konci, co? Dobře, už mlučím. Tak, máme jo. Ty příjmy z těch farem, vole, jedna. Náhodou plus tři tady mám, že? Je, tady u mě slo. Jo, jo. Po něm. Tak to Juhu.
neprojdeš dál. Já už to mám taky trošku lesní království. Tak já už to prdím, další farmy se potřeba. Tak hele, tak jdem do toho tornáda. Ne, jdem útočit. Díky kouky vytěžit ty stromy, no, kam se je farmy. Proč stavíš takhle ze šíkma, vole? Ne. Kdyby se stavil rovně, tak se jí tam vleze úplně ohrozný, vole. Myslíš? No však podívej, kolik se mi jich tam vlezlo. Ty to máš ze šikma úplně, takhle si to tam všechno vole poníč a stavíš to pěkně vedle sebe úplně. Bavíš se s mistrem. Proč jako myslíš, že by to mohlo stačit? Takže on stavě takhle rovně. Cože, co jsi tam provést, ty lidi. No však ti to říkám, že takhle to musíš stavět. Ale bacha, si je tam nezastavíš, jo? Já tam mám jedno, co se už se nemůže hýbat. Protože je tlustej buček. Tak to příště budu vědět, no. A víš, kolik si ti tam takhle vleze, ty vole? Takhle jsi úplně zajeval hromadu místa. Proč jako, co to tam máš za armádu těch koní? Koňáci, to víš, ty, co bys chtěl. A pár hrdinů taky, no. Jasně, taky. Tak jdem do toho tornáda. Do tornáda asi ne, ale ještě bych utočil. Máte tam tu tornádu dole, tak díky jezdím musíš mít. A co mu posíláš podporu na toho Saurona, jo? Komu? Jackimu. Oni už je dostali do nás. Jo, dobrý, desátý, to tornádo tam jak jdem nabralo všechny. Kluci, chcete vidět, jak schovám do jedný... Podívejte se nahoru, jak jsem schoval do jedný hromady... Hej, čumte se na to, jsou schovaní mezi, počkej, nad Pajkým hlavním hradem jsou schovaní všichni pod hlavní budovou, jo? Čumíte na to všichni? Počkej, jo, tam. Tam je hospoda, nad Pajkýho hlavní budovou je farma a tam je hospoda. Čumíte tam všichni? Ne, čumím, vole. Dělejte a tam pustí. Nad hlavní budovou. Nad tvojí hlavní budovou je hospoda nahoře. To jsou dvě, ne? No a ta nalevo. Teď no. Já to nevidím. Vidíš tam koně? Vlajky. Tam jsou jenom vlajky. A kde? Tak se tam čumte na tu na levou budovu a já teďka vyjedu. Tak vlajkýho. Tak já ty řekneš levou budovu, vole. Levá hospoda. No. A co je s tím? No tak čumte, já teďka vyjedu s koněma, jo? Čumíte, jo? Je to tam máš uskovaný, jo? No ale čumkoliv tam je, jo? Počkej za chvíličku. Počkej, co? Jo, tam to řekni, ne, vole. To tam dávalo plus 60, když tam byli. Ale jako slušný, ne? A tam jsou asi 4 oddílí, jo. Je, fajn. Dobré katapulty, kluky. Ty koně jak lítaj. To ne. Ale ne, já nalevo fajtím a mám tam ty katapulty a oni do toho perou katapulty. A zůstal prostě jenom jeden kůň celý armády. Ach, to je smutný. Jo, kuňáci se vrátili domů. Tak já nevím, tak já už bych začal útočit. Já jdu do toho tornáda. Tak mi pak řekni, ale když tak natočím. Okej, tak tam jdem všichni, ne? Jako zničíme tornádo. Ne, já si nechám zničit tornádo. Unavíme ho prostě. Ty vole, taky útok přišel tady na nás. Nepřijde vám to strašně jednoduché, ta hra fakt. Teď jo no, teď už jo. Učím ten nás, to tam jenom drtí, ty katapulty to tam. No a pak ta hromada těch věží, vole. Roll hear him! We
No super, pičo, už jsme zastavili dalšího stavěče, vole. To můj ze čtvrt HP, ty jsem dál. We will show our valor. We will reclaim these lands. Obáme se to úplně laguje. Mě taky. Mě právě vůbec to. I will do what I can. Já vždycky jak najedu na tu moji tu. Our quality will show this day. That must be the enemy. Ty pičo, ty katapulty tam. In Gondor's honor, we will prove our worth. The battle awaits. Ty pičo. The enemy is upon us, men! We will show our valor. Ty vole, oni přitáhli asi nějaký finální ten. Jo. No, oh, tak to bylo kvůli. Jsme tady jedna minas kvůli. Jo, no. Our lands are on the sea! Hej, cože tomu obrovi jsem dal za 24 HP, ještě 80% super jsem dal. Dobrý damáč, ne? Proč jako ty to měliš, jak se jolo vojáky? Ne. Hrátně. Faj, tak bude, musíme zrušit, ne? Ty máš jako nějaký lučištíky na s šípama, jo? Jo. Ještě jsou zápalné ty šípy. Já už budu mít za chvilku na expané hrdiny. Co machuješ? Po nějaký myslím dva. Jeez. Že tam trošku budou zentrát, co? Ooo, jsou prdeli tady. Jack, ty tam drží, jo? Jo. Tak to děti vytáhnem, tak kde bude. Jak na co čekáte? Jsme zlej kustali naši interiér. Že no. Tyhle, co to je za zlatou říčku tady, tyhle. Dejte, seberte to. Ještě mi to docela začíná kousat. Teď se to zaprahýbe, vole, jo? První round. Tak to jdeme, jo? Já už Mordor otevřel bránu. Mordor, tak to bych chtěl vidět, jo. Já jdu do toho tornáda teda. Tebe, počkej, jak chci mi to koušet, tyhle. Kde to? Ty děláš prdel, ne? Slušný. Kolik tam máš jednotek, tyjo? Tak jo, tam jsou i moje, že jo. Jo. Takže no. Už tam jdou i pár mojich jistěch. Raise the Kraken. Ty jo, no. To je tak jak z toho filmu, tyjo. Když se ty brány začnou balit tím nosím. Nejhorší, že se mi to fakt sakra seká. A nevíš, že tam pálí ty katapulty do toho. Musel jsem zesilit i větráky. Ty pičo. A to furt jede. To doufám, že se teďka objeví to pro nás. Katapulti tam prostě kapulku a rvá. Ta hrvá na ty pičo. Hej, to je slušný, tyjo.
Ty ještě kurz to nevyběhlo, tyjo. Tornádo! Ale to fakt... Kde je? Já jdu do toho tornáda, hele. Ho nevidím. Čekuj mě, ne? Čekuj tě, ale nevidím tornádo. Ale někde bude, vole. Ne, fakt, no. Co to nevidím, ale někde bude. Ale jako slušná armádička, než ne? Ty pičo! Jako podvědete, jo. Ty pičo! Jeden katapult, vole. Už ho vidím, už ho vidím! Kde je? Tady, přede mnou. Nemůžu, mám lagy hodinové. Já tady, hele, já mám zase kemle na 5 sekund. To je přehraný. Už se to rozběhlo. Ale to je pořádný tornádo. Letecký den Mordoru. Hele, to na ty první. Ono před náma vzniká kýma. Tohle nejšelnější prostě je, tyjo. Jak se to strašně kouše, tyjo. Tak vysává, čuhe. Oooo, krutý. Aspoň i ty busty, ty, jak to tam namotává. To není hra o tom, tyho, zlikvidovat nepřítele, ale o tom zlikvidovat tornádo. Počkej, musíme tam naběhnout naraz, a ne pod tornou. Tak musí counou. Naběhneme na to, nepřítele. Ne, však čemu se na to tady kropí, když říká ta půjka. Co děje, nebezpíle, to je prostě nespadlo. Co, ready? No, já se na to nemůžu koukat. Ne, tady jsou dvě, tak to bude úplně super, hele. Rozprašovat. Co ty lagy, hej. Šílený, jo. To je nejšlenější prostě, když to pohnete s tím, tyjo. 10-sekundový lag, ale ještě super. Už. Máš to malý jenom. To mám jenom tři, to větší veme všechny. Fakt? Jo. To je docela velkýho. Ano, utíká od nás, to není na hodně. Nevadí, musíš dohonit. Musíš dohonit. Kdyby čo tarmer. Juhu. Teď. Rozprašovat. Jo. Ale dobře. Ale jak vysoko je mám, tyjo. Dobrý už ne. Počkej, jak ti zmíříš, že mě jednotky, tak bude konec, jo. Jo. Tady je to mega, hele. Kde? Tady to velký hned, toho, třeba bleska má. Nevidím, jestli se říká, jo no. Ty s bleskama, jo, to je efektní, tyjo. Tyjo, jak je to smaží, tyjo, a všechny ne. Ej, oši, tyjo, mám úplně před obrazovkou. Prší! Teď jak tam jsou ty slušný. Mám pocit, že se mi to přestává sekat. Mě už se to taky přestává sekat trošku. Dobrý, tyjo. Tak jo. Hodně slušný. A v noci si mám přistát. A teďka se jdeme prohrát, jo. A pošlem to tomu autorovi, jak to máme přijít. Ty tornádo úplně. No mě ho hodně úplně říká, bohuši. Tady tam poruším. Tak teďka druhá armáda to poruší. Já tam pošlu Saruna na vole, nebo to bylo. Jo, tak dělej. Taurona. Taurona. Já tu narazím na nějaký odchod. Jsi tady pořád, tyjo, drtěj. On tady má nějakého fucking slona, tak já mu to všechno přejet. Ne, fucking slona nech mě. A můžeš ten zvrk.
já už tam budu. To ne, že by mi to tornado dalo nějaký body, vole. Nějaký damage. Nějaký body, ale spíš tu kapeč. Jasně. Katapulty dělají dobrou škodu. Mikey pozbíral pět jednotek, co bylo. Co říkáš? Jsem pozbíral pár jednotek, co bylo. Čím to udělá s těma obrama, ten dvě hero, jo? Dáme tak mi tam prostě kam ale posílám se Sarumana do toho velkého toho, jo? Do toho velkého víru s deskama. Ne, já tam nečumím. Tak se koukej, dělej. Kde seš? Tady u mě, u té brány. Hele, Saruman, jo? No, čumím, čumím. Sauron. Kde Sauron? Sauron. Nic, vole. Ty ho to nezvedne, jo? Aaaa, pan Vesku! Robo Sauron. Prolejce, Prolejce, pane Vesku. Jo, no. Ten Gimli tam, nebo co to je? Čím na tom úpravdu, co s tím uděláte výhledu? Hej, tam máš ještě taky armádu. Tam máte už celkem něco. Tak moji učitelníci se nebojí. Co? Jak dlouho to ještě budeme hrát, tak ještě dvě hodky. Takže zbouráme. Než zbouráme, že to hrána, co? Ne, ale než zbouráme. Brutal has been defeated, to je jako really, jo. Co byla na prdel? Byl brně, když teda. To napíděl, tak to vidím. Jo no. Tyjo, čeká tady na mě překvapení. Táněte se koňáci. No ať vám jedna je po vás, prdele, stvětně kutečně jedna. Smáněte. No, nefilmíte. Dobrý. Tak co tohle máme? Tady mě zajímalo, jak můžeš jít zničit strom, tyhle. Strom. Podpálit ho jedině, ne? Já střílím metrilovej šíky od tím. No takhle. Tím nebečkejným hodem čím se udělat s tím katapultem, tím herem. Když ten katapulta, tak to dávám. Počkej, já mám pocit, že někdo vám propí katapultama, nebo? Počkej, tomu nějak nerozumím, odkud to lítá ty katapulty? Jaký? Nevím, tady to je nějaký šílený. To má jeden katapult. Hej, já mám takové hlavy s těma meteoritama, dej to pryč. Jak tam Jacky jde s tím? S tím ne. Tak čekuj, děje tu ránu, no. Počkej, kde seš? No, vidím. No, teď mám půlku HPček uhrady, no. Chtěl. Já nevím, co by na něj platilo, co by dokázalo rozsekat Saurona. Můj hero. Jo? Já bych se jel. Ty on dá jednou ránu tři budovy jako, nebo dvě. Ne, hero byl respektál, má to tý dva díly, že? Když už by se mi podařilo něco mi vybrat.
slabší hero je Theoden. Ten je fakt slabý. Prostě ten dělat nebude. No tak ten to je na reklamaci. Hej, já tam poslám tolik jednotek, ale bude tam jenom jeden. Co, další smazáné? Cože ty hospodě zapomínáte, ten dáváme. Pajky, ty máš asi nejvíc budov ze hry, jako. Tak kde máte nějakou armádu, jak nemáte nic? Armáda nedává. Mě teďka všechno pochcípalo. To ne, no. Tak já se mám kromě. Teomer padl. Ok, já. Já už dělám finální útok. Čukte na ten hrát, jak mi tam dával na prdel. Ještě kdyby tam nebyly ty skurvené víry, tak mi to dojde přeště. Jo no, to je fakt. To byla pěkná řežba. To tam máš za vojáky, ale vidíš, že to tam nevidí celé, vole. Jsou mojí. To jsou všichni, vole. Krasavci, ne? To jsou ty duše, ne? No, jasně. Sípali, no, to je z toho, Ale finále je finý to, hoši. Já mám pak taky. Victorious. Victorious. A teď se zvědám ty staté, vole. Vítězili jste. To byla úplně autentická bitva. To byla jednostranná bitva, ne autentická, my jsme ale... My jsme to měli zahrnutý všechny, my jsme to měli helmu vyšlet, my na Spirit. potom jsme měli bonusovou scénu, která ve filmu nebyla, když všichni naběhli do tornáda. Jo no, to je fakt, to jsme si udělali novou. A nakonec prostě ty frčákovitý resursy tam. Třetí záložka. Já jsem... Počkej, já jsem zvědal, jaký jsem měl příjem, vole. No, z začátku velkej, jo. To jsi pak asi začal dělat armádu, ne? Ne, to Pajky měl nulový příjem na to, kolik měl těch farem. Tak já jsem měl jeden boj. Kde to je, kurva, to zase nevidím. No, 1900, ty vole. Jsem měl, vy jste měli kolik? Jak to, že jsi měl Prčák tak málo budov, Pajky? Co 1900? Jsem měl můj příjem, vole, per minute. Jo, to je konečně skoro, jo? Ne. Ale můj tactical skill byl hodně vysoký proti vašim. Počkej, cože jsi to říkal? Kde to je? Peníze Praha. Za... Tactical skill 1,4. Natěžené jsou... Tactical. Aha, tady. Ne, nemám, kurva. Kde to je? Tam ten tactical. Hele, co jsi to říkal, peníze per minis? Já jsem slepej. Jo, za minutu, aha, za minutu mě přišlo 3000. To je slušný. A 120 tisíc jsem natěžil, slušnej. Kolik já jsem to už vypadal. Něco kolem 75. Ty vole. Pajky, Vanetrik 43 a Pajky 28. Těžká 72, tak tyjo, brutální 57 tisíc. Krutý.